Kuchner. Podporoval ho. Obránce Wismana ten puk nakonec doklouzal. Prozichr z druhé strany, když už jsme u té němčiny tady. Kudy mu to tam protal spoluhráče a dopředu jdou Švýcaři ve dvou. Richard, ještě si stál Kotouč a Liederberger. Nic zdaleka není tak silný jako ze předu. A tady ještě jednou Richard to... Já stále není plně vyzbrojen a přichází vyrovnávací gól. Polehal na to, že když pustí hůl, že mu to projde, že teda bude se pískat. Pokus Peterky, Kahun. A znovu Peterka, skvěle si připravil pozici a... To máte zleva doprava a ten puk ušel zase po pravé straně, těsně nad beton, mezi beton a vyráží. No a ten puk se odrazil, hodně, příhodně pro Štachověka a je to 3-1, Němci skorují po druhé. Na... Široko daleko, chudák Kuchen tam zůstal sám. No to není kvůli toho, využívá Tuomi. Moritz Müller a ten puk poskakoval kolem pravé tyčky, byl tam Horry, ztratil Romuláru za brankou, byl to velký průšvih. Fiala. Dobrá pozice pro Kuchana. Podívejte se, tři Němci do bloku. No, ten puk prošel, byl o horní tyč. Po letech 2010 a 2021 ještě Liederberger tímhle zákrokem.